Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Jak už jsem zmiňovala v původním videu, začneme úvazy na záda vzhledem k mému pokročilému stádiu těhotenství. Dnes se naučíme základní úvaz na záda, což je podle mě batoh. Od toho pak už se odvíjí v podstatě všechny ostatní úvazy na záda. Batoh je jednovrstvý úvaz, takže na ní nepotřebujete tolik látky. Můžete tedy volat kratší šátky, například velikost 4, což je 3,6 metru, mě úplně v pohodě stačí s mojí konfekcí, tak cca 40, M-ko, L-ko. Ale cíleně jsem vzala šátek velikosti 5, což je 4,2 metru, abych vám ukázala, že to jde i s tou 5, kterou má doma většinou každý. Vybrala jsem si vlněný šátek od Didymosu, Didymos Indio Winterwool a složení je teda 50% bavlna, 50% vlna. Vždycky, než začneme vázat, tak si najdeme středovou značku. Většinou je opatřena logem výrobce. Jo, to je pro nás klíčový bod. To, jak dostaneme dítě na záda, o tom jsem se rozhodla natočit samostatný video, protože si myslím, že těch způsobů je víc. Každému bude vyhovovat něco jiného. Každopádně já budu vázat s 19měsíční Eliškou, která je teda už chodící a budu si ji brát z polovy, kdy ona stojí. Tak. Středovou značku si dáme za krk dítěte. Šátek dáme přes jeho ramínka. A mě osobně nejvíc vyhovuje, když si překřížím ruce a dítě chytím za rameno. Tak. Pomocí přehození přes rameno dítě umístím na své záda. Tak. Když mám dítě umístěné na záda, tak aby mi bylo pohodlné, tak si šátek nahodím na ramena. Nejprve si chytnu oba cípy mezi své nohy a dítě si zakapsuju. Čehož docílím tak, že vemu látku a dám ji pod kolínka dítěte. Dítě se tím hezky podsadí. Tak. A teď už k samotnému dotahování. Eliškou dělej hají. Tím, co je u mě, dotahuju za krčkem dítěte. Tím, co je ode mě, pod prdelkou. Takže po kouskách hezky šátek dotáhnu. To, co mám utažený, si podržím. Tak. To samé udělám na druhé straně. Ale, hop, hop. Tak, dotáhnu. Když je šátek dotažený, vedu ho dozadu pod prdelku dítěte, kde ho překřížím a vedu zpátky dopředu pod nožičky. Tak. Ukončení batohu je taky nespočet, taky nejspíš ukážeme v samostatném videu, ať si každý zvolí to, co mu vyhovuje. Já osobně teď udělám takhle 2 uzly. Tak. Aby se mi šátek nestahoval s ramenou, můžu ho ještě takhle přetáhnout, otočit, ale mi tak neklouzal. Tak. A je to